Ahoj Evo, já jsem Anna, asistentka pana Schwarzenberga. Ráda tě poznávám. Bohužel celou záležitost s tebou můžu probrat až později. Zatím si udělej pohodlí. Tvoje zavazadla jsou nahoře. Popravdě o to bohatství mi ani tolik nejde. Spíš jsem doufala, že se dozvím něco o svém původu. Pan Schwarzenberg byl asi vzdálený příbuzný. Evo, zatím byste si měla trošku odpočinout. Určitě jste unavená a já si musím na chvíli odběhnout. Nebojte se, až se vrátím, tak vám zodpovím všechny otázky. Vítejte v Novákově antikvariátu. Promiňte se, můj starý, špatně slyším. Jak vám mohu pomoci? Tak jsme u vašeho domu, Evo. Nechtěla byste se mnou posnídat u mě v kavárně? Je to tam útulné. Podle legendy, tam v dávných dobách byla laboratoř Johna D. To zní skvěle. Doktor D? Ten slavný alchymista ze dvora Rudolfa II. Ano, přesně on. Ráda přijdu. Dobře, tak se uvidíme zítra. Dobrou noc.